No a na scéně na olympijském festivalu, ze kterého teď vysíláme na Radiožurnálu Sport a Radiožurnálu, už jsou dva zlatí hoši z Nagana. Celou dobu se mnou Martin Procházka, teď taky Jaromír Jágr. Jaromíre, vítejte, dobré odpoledne. Děkuji, dobrý odpoledne. Vy jste tady dneska měl takovou zvláštní funkci, vy jste tady šlapal, ale šlapal rukama. Šlapal rukama, bylo to náročné, musím říct. A je zajímavý, že jsem šlapal rukama, bolil mi nohy, takže nevím, jestli nějaká problém. Já jenom vysvětlím, o co jde, aby posluchači, kteří tady s námi nejsou, věděli. Jaromír Jágr se účastnil akce na handbajku šlapadlo, na speciálním handbajku ČES Energy v zóně, výjížděli se tady kilometry právě v rámci tohoto festivalu pro dvě organizace, které pomáhají těm, kteří to potřebují. Jednak to jsou Černí koně, tak ti se už víc než 10 let zaměřují právě na kvalitění života dětí a dospělých s tělesným handicapem. Pořádají sérii zhruba 30 závodů a vlastně takovým symbolem je handbike. To je takové to speciální kolo, které si dneska tady vlastně ještě kolo ve speciální úpravě pro vyšlapávání těch kilometrů a peněz vyzkoušel taky Jaromír Jágr. Ty peníze budou poskytnuty na speciální dětská kola, právě na handbajky, které budou speciálně pro handicapované děti. No a další část těch peněz, bylo to zhruba 300 tisíc, půjde klubu cystické fibrozy, který pomáhá nemocným dětem zlepšovat právě jejich kvalitu života, informuje veřejnost o téhleté nevyléčitelné nemoci. Tady konkrétně ty příspěvky půjdou na podporu projektů, které mají za cíl zlepšit zdravotní a sociální podmínky nemocných dětí a zejména víkendová setkání s rodiči a další služby a taky na sociální pracovníky, takže je to velmi ušlechtilé. Jaromír říkal, že se mu šlapalo velmi dobře. Teď pojďme ale zpátky k tomu, co jsme před chvílí slyšeli, a sice vraťme se zpátky do Japonska, teď nikoli k Naganu, ale k Tokiu. Jak byste zhodnotili, Jaromíre, vy ty hry? Jak jste to vnímal? Měl jste čas sledovat? Chtěl jste sledovat? Nebo jenom tak jste občas chytal nějakou informaci, která od někud přiletěla? Tak já bych rád sledoval, já už jsem tady říkal, jsem dostal tu otázku předtím. My jsme to vlastně zažili, tady s Prochy jsme to zažili, jsme byli v Naganu a vím, že některé ty přenosy byly od 5, od 6, od 7 ráno a to je hrozně těžký pro mě stávat, protože vím, že mám za 3 hodiny trénink, takže jsem ani neměl čas to sledovat při jim přenosu. Když jsem se vrátil z tréninku, nebo když mi skončily povinnosti, jak jsem se potom díval na některé přenosy ze záznamu na Eurosportu, tam ukazovali všechny ty sporty, tam bylo vlastně 6 nebo 7 kanálů, takže jsem to projížděl a bylo to zajímavé. Samozřejmě všichni víme, jak úspěšná byla ta olympiáda a chtěl bych vlastně tady odsaď z toho studia pogratulovat našim sportovcům, že opravdu skvěle reprezentovali naši zemi. Míra Bureš mluvil o možném odkladu olympijských her. Co myslíš, Jardo, budou podle tebe a budou i s hvězdama NHL? Jako myslíš, jako zimní, jako jestli bude nějaký odklad? Jo? Jako těžko říct, já teď, jak jsem tady slyšel, jako to dává absolutně smysl, jestliže by tam byla nějaká časová proleva, že by se muselo čekat, nebo byli v karanténě tři týdny, tak nevěřím tomu, že by majitelé na to kejvli. Oni už podle mě i tak je pro ně vlastně problém přerušit tu NHL ty tři týdny. Všichni víme, že jsou takovým časovým posunu, že všechno se posouvá a minimálně 2 roky jim to ještě veme, než se to dostane do těch časových měřítek, jako to bylo vždycky, že byl v červnu, že byl ten draft, že se začínalo v září, v půlce dubna začínalo playoff a teď je to všechno posunutý, jo. Takže jestli do toho ještě by byla olympiáda a nějaká karanténa, že by se nemohl hrát, tak tomu nevěřím, že by hráči šli hrát. Těžko odhadovat, ale pokud by se tohle všechno nakonec povedlo, mají tam čeští hokejisté šanci? Tak šance je vždycky, jo. To jako my sportovci víme, že na žádný turnaj nebo do žádného zápasu nejdeš, i když si jediný pravděpodobně, který si myslí, že to můžeš vyhrát, ale stejně do toho jdeš a věříš, že třeba tenhle je ten zápas, kdy můžeš mít štěstí, že se ti zadaří a ty nemusíš nikoho porazit 10krát, to by stačí jeden třeba z těch 10 zápasů a zrovna tenhle je ten den a soupeři se nebude dařit, jo. Ale samozřejmě to bude hrozně těžký. A poslední léta se nám hokej nedaří vozit medaile. Co nám chybí k tomu, aby jsme prostě dotáhli Rusy, Kanadu, Ameriku? Tak Prochy, ty to sám vidíš, ty to trénuješ, tak vidíš, jaký je přístup těch dětí. A tam je několik důvodů. A samozřejmě nemyslím si, že ty děti mají takovou motivaci, jako jsme měli my, z různých důvodů. A těch důvodů je opravdu spousty. Jo. Už já od malička jsem měl štěpovaný do hlavy, jestliže nebudeš sportovcem nebo zpěvákem, tak absolutně nemá šanci se podívat do ciziny. A
budeš chodit od 6 do 2 hodin do práce každý den, se dá říct, jo. Takže to byla extra motivace, kterou děti momentálně nemají. Jako nemusíš být bohatý rodič nebo bohatý dítě, když se rozhodneš, že se v pátek pojedeš podívat do Paříže a v neděli se vrátíš, tak je to úplně bez problému. Za naší doby to nebylo. Hmm. Další motivace, který byl takový strašák, a my to víme, byla vojna. Jo. A vojna byla, jako jestli jsi byl sportovec, jsi šel na vojnu, a nebo nesportovec, to byl ohromný rozdíl. Takže už tenhle ten strašák, jako makat na sobě a dostat se aspoň do nějakého... Já jsem mimochodem zažil vojnu v Dukle hlava, takže ale, jako já jsem si to užil dobře. Já měl štěstí v tom, že jsem študoval a odkládal jsem to do té doby, dokud to úplně nezrušili. Já už jsem čekal, že tady někdo z vás řekne, že má modrou knížku. Ne. Tak posluchači možná nevěděli, ale my jsme spolužáci. My jsme spolužáci. Kluci z Kladna. Jasně, přesně tak. My jsme chodili od 4. do 8. třídy. Prochy seděl u okna v první řadě. Teda u dveří v první řadě, já ve třetí prostředku. Takže... Hele, teď mě tak napadá, nemáte nějaký nevyřízený účty z té školy ještě, že bychom to tady dotáhli teď? Není tak já byl pokladník, Prochy, pokladník. Už nějaký peníze. Tak já jsem jezdil vlakem, že ho skalu do Kladna, takže já jsem pořád spoždění, takže já za to nemohl. Hele, já vím, že vás ta otázka možná už po těch 23 letech nebaví, ale já ji musím dát, když se řekne Nagano, co vám naskočí. Oběma. Obou vás se to týká. Tak asi neskutečný úspěch, já když budu mluvit jako první, protože jsem o něco starší. O kousek. Tak to je asi úspěch, který nám v té době nedošel. Ale jak ty si mi dal tu otázku, co si myslím, jestli naši budou úspěšní, jestli mají šanci uspět. My jsme tam podle mě jeli takový underdogs, jak se říká v Americe, jako nikdo, nám absolutně nikdo nevěřil, bylo to poprvé, kdy profesionály měli šanci reprezentovat svoji zemi, jo, turnaj století se to nazývalo, jo, takže tam byli všichni ty nejlepší, poprvé v historii ty nejlepší profesionálové a nám absolutně nikdo nedával šanci. Na druhou stranu, Ivan Linka to vybral výborně. Jo, vybral to výborně z toho důvodu, protože věděl, že se hraje na velkém hřišti. Hrál se na velkém hřišti. Udělal to půl na půl. Vzal nejlepší hráče se na dvě pětky a dvě pětky z Evropy. Jo, to byl geniální tah. Možná ani on sám o tom nevěděl, že to tak udělal. ale to bylo geniální, protože v té době Američani a Kanaděni měli obrovský problémy na širokém hřišti. Teď samozřejmě se to naučili a už tam pro ně žádný problém není, ale v té době měli obrovský problém. A na druhou stranu musím říct, že ty hráči z Evropy, to byli fakt vynikající všichni hráči, Vašelajna, plus tam byl Molan, Hiduk, Čali a tyhle ty hráči, a to nemluvím o obráncích. A pak jsme tam měli hráče z NHL a každý ten hráč, který tam byl z toho NHL, byl ústřední postavou toho svého týmu. Jo. A hlavně jsme tam měli Hašana, který byl nejlepší na světě v té době, bezkonkurenčně nejlepší, jo. O tři, o čtyři třídy lepší než kdokoliv jiný, a to je základ úspěchu. Jo, tak jsem to viděl já teď, jak to viděl Prochy. Já jsem to viděl úplně podobně, no. My jsme byli ta třetí, čtvrtá, pětka, my jsme museli pracovat na ty geniální hráče, ale Ivan Hlinka to udělal právě skvělý, že vlastně my jsme opravdu pracovali, nebáli jsme se toho, dělali jsme tu černou práci, jak se říká, a kluci to rozhodovali, takže to prostě bylo a Hašan byl v bráně neprůstřel. Takže opravdu ten tým byl od Ivana Hlinky složený skvěle a já si myslím, že jsme šli kruček po kručku až do toho finále, který se nám nakonec povedlo skvělým výsledkem, dá se říct jednoduchým, 1-0 porazit Rusy, takže skvělý zážitek. Málo tam byl obrovský strašák ještě z 96. ze světového poháru, že to bylo, jako my jsme tam dostali 7-0 od Němců, jo, ne vůbec jsme nepostoupili, jo, a to bylo to samé, nám říkali, ale je tady dream team, jo, všichni si mysleli, že jsme lepší než doopravdy jsme, jo, a nakonec jsme se probudili tím, že jsme prohráli 7-0 s Němcema. Já ještě musím zmínit, já si vzpomenu na to, že když jsme postupně začali hrát ten olympijský turnaj, začali jsme hrát v té skupině, tak díky těm úspěchům v těch prvních zápasech se nám najednou začala dávat taková podpora od českých fanoušků, že nám začali posílat faxy. A ty to Japonci, už možná lezu neví, co je. To někteří už nevědí, samozřejmě ty starší vědí. A to najednou byla taková podpora, že ty Japonci začínají nosit do kabiny krabice plných faxů s obrázkama, s podporou, s tím, že nám prostě fandí, že stojí za náma, že nám přejí, ať to dostaneme až nahoru. A najednou jsme viděli, že se něco děje u nás, že i když prostě ty zápasy byly pozdě ráno, nebo brzo ráno, teda pozdě v noci, takže jsme měli velkou podporu a já si myslím, že prostě nakonec jsme zbláznili i ty Japonsko, že nakonec všichni, jakože Jardu, všichni obdivovali, nosili tu čelenku, dělali to saluté a prostě byli z toho úžasní, takže
my si myslím, že jsme úplně zblbli to celý Japonsko. Tak vy jste zblbli celý Česko, taky jsem byl na tom Václaváku, vy jste byli na tom autobuse, my jsme řvali dole. Myslím, že jsme byli všichni v tak nějak podobném stavu v tu chvíli. Ale když jste zmínili ty Japonce, jací oni jsou pořadatelé? Jsou opravdu takový perfekcionisti, jak se o nich mluví? Tak já nikoho osobně neznám, žádný Japonce. Ale dobře, ale tu olympiádu jste tam jasně, absolvovali. Jasně, já tady 23 let, já takže si nepamatuju, co bylo včera, já jsem měl svatbu, takže já si ani nepamatuju, ne, já osobně byl jsem na svatbě, já si nepamatuju, co bylo včera, takže jestli si prochy pamatuje na jakýho pořadatel z Japonce. Já to taky nepamatuju, ale jenom si pamatuju, že v té vesnici, že prostě pořád se nám klanili a pořád říkali jako super Česko, super Čech, Čech, Čech. Ale potkáváte vy se vůbec nějak z té party na Ganský, nebo vůbec, nebo náhodou, jako třeba, že vy dva tady teď? Tak my se potkáváme na Kladně, Prochy trénuje, a já ještě hraju a s ostatníma klukama, tak já ze Stračenou, protože Stračena je majitelem Plzně, s Jirkou Šlégrem, s Gumbou, Ruča, jo. S Moravákama moc ne, jestli tam byl dopyr, nebo této, tak ty jsem tak často neviděl, nebo je nevidím. Já nevím, jak ty Prochy. Já taky ne, ale občas samozřejmě, když se setkáme, ale... Ještě Libor Procházka vlastně. Český sazení hokej dělá vlastně vždycky výročí, vždycky k 15 letům po olympiádě. Teď to bylo k 20 letům, jsme se potkali skoro všichni, přijeli kluci, kteří žijou v Americe. A viděli jsme se, zažili jsme spolu krásný zase večer. Tam byla akce v Síně Slávy. Ano, v Síně Slávy, takže si myslím, že vždycky to je úžasný, že si tak vidíme. No, někteří už moc neumí česky, ale jako když si pokecáme nějakým způsobem. Tak tohle by asi ta bariéra se zbourat dá. Jaromíre, já jsem tady dneska zaslechl takovou zvláštní informaci, protože ještě nedávno jsem žil v domnění, že vy jste říkal, že hokej budete aktivně hrát do 50, což bude 15. února příštího roku. Tak jsem se chtěl zeptat, co teda bude, ale teď jsem tady mimo děk najednou zaslechl, že jste to posunul o dekádu, že do 60 chcete být aktivní na ledě. To byla taková... Která? Ta 50 nebo ta 60? Byla taková, ta 60 byla odpověď na... Taková odpověď. Chtěl jsem být vtipnej, takže... Takže to není pravda. Kdy... Takže si doufám, že to někdo nechytne. No, teď jsem se toho chytnul zrovna já. A tak děkuju. Tak přeci no, Kladno postoupil od extraligy. Kolik toho odehrajete vy? No, tak já samozřejmě jsem chtěl odehrát co nejvíc zápasů. Ale musím říct upřímně, je to náročný a náročný. A musím říct, že ten hokej se hrozně posunul. A hráči začali víc trénovat, věnovat se tomu. Jo, už to není, že člověk přijde. Jo, i když nemáme třeba takový úspěchy, jak bychom si mysleli, že jako nebychom mohli mít, ale ta konkurence celkově v celém světě, to, že někteří dřív trénovali 2 hodiny, teď musí trénovat 4 a někteří trénují 6 hodin. Jo, ten sport a všechno jde hrozně dopředu a nikdo neví, kde se to zastaví. Jo, takže tu výhodu, kterou já jsem měl a věděl jsem, že můžu hrát, dokdy budu chtít, protože ta rychlost nikdy nebyla moje předností, nebo možná, když mi bylo 20, jo. Ale pak jsem to měl založený na síle, na zkušenostech, ale hlavně na síle. Jo, v souboji jeden na jedno a je v té síle. A já musím říct, že pomalu to ztrácím, protože ty hráči opravdu trénují dennodenně, chodí do posilovny a už nemám ten náskok v té síle. Jo, což jsem měl a do té doby, dokud jsem to měl, tak jsem věděl, že ten hokej si budu hrát tak, jak já potřebuji. Když budu mít ten puk, tak tu rychlost nepotřebuji. Ale já už ztrácím tady v tom, takže už jenom otázka času, kdy mě to úplně přestane bavit. A prokladno, skvělý úspěch, postup znova do extraligy. Není nic jednoduchého poskládat nový tým pro extraligu. Bylo těžké samozřejmě po tom postupu, přece jenom trh už byl trošku rozebraný. Jaký mají ambice Kladno teďka? Máš pravdu, že to bylo rozebraný. A to si myslím, že trošičku nevýhoda těch týmů, který postupují z té šance ligy nebo z té druhé ligy, že nemůžeš skládat mančaft do poslední chvíle, protože nevíš, jakou soutěž budeš hrát. To je ohromná nevýhoda. Jo, nemůžeš nikoho oslovit. Další věc je, že i ty některý hráči, kteří jsou na tvém týmu, už během té sezóny podepisují s někým jiným, protože jestliže dostanou nabídku z extraligy, oni si chtějí být jistí, že si tu extraligu zahrajou a nečekají na to, jestli my postoupíme nebo ne. Jo. Takže to je ohromná nevýhoda těch týmů, který postupují z té druhé soutěže. A na druhou stranu já jsem věděl, že máme výhodu v tom, nakonec k tomu ani nedojde, protože letos nebudeme hrát na Kladně, ale my tam máme výhodu malého hřiště. My jsme byli vlastně jediný, my a Sparta. Sparta tam má díky tomu, že se většinou hraje v outučku ty zápasy toho NHL, tak to hřiště mají přizpůsobený k NHL. U nás na Kladně my máme hřiště stejný jako FNHL, menší, užší kluziště. Takže ta výhoda toho, že
že si vemeš cizince nebo Kanaďany, kteří se nemusí přizpůsobit tomu většímu hřišti, jsme tam určitě měli. Takže já jsem věděl, že když neseženu kvalitní hráče z České republiky, že se podívám do Kanady a budu zkusit nebo pokusím se vybrat to nejlepší, co může z Kanady sem přijít. Jste to tady zmínil s tou motivací, že v podstatě v dobách, kdy jsme trochu asi zhruba stejně staří, v dobách, kdy nám bylo těch nějakých 10, 12, 15, tak ta motivace ke sportu byla přece jenom jiná, než je dneska. Jak ty děti a vlastně ty hráče, kteří dozrávají, motivujete vy? Hraje tam možná takovou tu roli to, že člověk přijde a vidí toho jágra, který tam vlastně pomáhá to? No, já jsem si myslel, že to bude pomáhat. Nemyslím si, že to tak pomáhá. Myslím si, že je důležitý, že jenom nekřičím, pojďte to udělat, ale snažím se to dělat. Jo, jdu příkladem. Snažím se dělat všechny tréninky naplno. To, co vyžadu od hráčů, tak se samozřejmě snažím dělat, což si myslím, že je výhoda našeho týmu. Ta zpětná vazba mezi hráčem a trenérama, ty trenéři nemusí mít, protože tam mají mě. Jo, takže já můžu říct, ten trénink byl náročný nebo nebyl, musíme přidat v tom tréninku. Jo. Toto propojení, to si myslím, že je naše velká výhoda, jo, že si to můžeme korigovat, protože já vím, že když to přežiju já ten trénink, no, tak to samozřejmě přežije 20-letý kluk, jo, takže tady tomu se to dá trošičku korigovat. A přece jenom není obvyklý úplně v našich zemích, že by vedl náš tým kanadský trenér. Co od něho očekáváš? Jaké očekávání, volba pro tebe to bylo? Bylo to těžké nebo to bylo jednoduché ho zvolit? A nemyslím si, že to bylo tak složitý. A my jsme o tom mluvili s Plekim, jsme seděli vedle sebe a protože Plekim má odehráno 1000 zápasů, já skoro 1700, takže víme, co je potřeba, nebo jaký je rozdíl mezi tou kanadskou mentalitou, českou mentalitou. A musím říct, že ty Kanaděni, nebo jakýkoliv úspěch, samozřejmě závisí na detailech. Všichni to pořád opakujou, jo, důležitý jsou detaily, důležitý jsou maličkosti, ale někdo to skoro nedělá, jo. A my to vidíme, jo. Ten rozdíl mezi vítězem a poraženým není tak obrovský. Jo. V tom sportu to je 2-3%. Opravdu tam rozhodují ty malinký chyby, ty detaily, na kterých musíš dennodenně pracovat. A to není tak, že, a to je jakýmkoliv zaměstnání. To není tak, že si řekneš, OK, teď se na to vykašlu na ten trénink, nebo nějak to otrénuju a v zápase se na to budu soustředit. To nefunguje. Tělo je prostě nejgeniálnější stroj a všechno je založený na tom opakování, aby si ty věci zautomatizovaly. Jo, takže i v tom tréninku musíš být důraznej na to, aby ty hráči to dělali už v tom tréninku a po ten zápas, o to se nemusíš starat, to přijde automaticky. Jo, takže my jsme se tady na to chtěli zaměřit. Vím, že ty Kanaděni jsou na to opravdu přísný, takže to byl hlavní důvod, proč jsme se takhle rozhodli. A myslím si, že nám pomůže i z mládeží. Jo, to byl, a další důvod, a ten si myslím asi je nejdůležitější. Ono to opravdu není jednoduchý, přivez sem 6-7 Kanaděnů s různou mentalitou. Ještě trenéři ne tak kvalitně nebo ne tak dobře umějí anglicky. A já bych chtěl, aby on si je okočíroval. Aby sem šli nejenom si zahrát, ale aby se šli sem ukázat. A na tom to má založený Kladno. My nejsme tým, který dokážeme přeplatit v ostatní hráče. Jo. Já spíš se snažím ty hráče sem dostat na to, že jim dám příležitost se ukázat. Podepíšu na jeden a řeknu, hele, odehraj mi to tady, udělej pro mě maximum. A když budeš mít skvělý rok, když si vydělat někam jinam a vrátí se ti to několikanásobně. A prostě takhle na tom to my máme založený. Zmínil jste práci s dětmi. Jak to nakladně funguje? Máte dostatečně velký zájem o ten dětský hokej a ti, kteří přijdou, je tam už znát nějaký potenciál do budoucna? Jak s nimi pracujete? Tak nakladně, a to vždycky bylo specifický, my jsme tam vždycky měli dva oddíly. Dřív to bylo Poldovka a PZka, teď jsou to Rytíři a PZka, Prochy třeba byl v Poldovce, já byl v PZce, ale tu hokejovou školu jsme měli společně. Takže, a to je ta tradice, se tam drží do teďka. A vždycky tak bylo a i to myšlení toho města nebo té radnice je taková, pojďme uspokojit co nejvíc dětí. Jo, takže se snažíme naplnit, ono to není jednoduchý, každý ročník naplnit, já nevím, 24, 40 dětí do každého ročníku, jo, není to někdy jednoduchý, musíme přivážet nebo přesvědčovat i děti z jiných měst, jo, ale samozřejmě bych byl radši, kdyby víc mladých hráčů měli ty ambice a prosazovali se v tom Ačku, jo, kdo jiný.
Jako a znova, my nejsme tým, který bude někoho přivádět drahýho a přeplácet. Jo? My tým dětem tu šanci dáváme, takže ta šance tam je vždycky u nás. Když bude někdo dobrý a chce a věnuje se tomu, tak věřím tomu, že za to Ačko bude hrát. No, s tou mládeží to samozřejmě těžké, ono to jednoduché, samozřejmě ještě teďka covidová doba nepomáhá tomu, jsou pořád různý zpřísnění, občas to uvolní. Není to jednoduchý účet zvládat nakladně, ještě díky tomu, že teďka nový stadion, bude se stavět nová střecha, jeden stadion máme. Jak je to těžké pro tebe jako majitele vlastně celého hokeje nakladně? Tak musíme se s ním poprat. Jo. Pro nás to je pro všechny výzva. Je tam 22 mládežnických družstev. Jo. My musíme vymyslet nějakou strategii, nějaký systém. Do toho ještě máme krasobruslení, do toho máme ženský hokej. A jak říkal Prochy, my stavíme, vlastně se opravuje střecha, takže máme k dispozici jenom jedno kluziště. Takže se s tím musí nějak popasovat. Domluvit stadiony, které jsou blízko nás, to je Slaný, Louny, Rakovník, Kralupy, jo, kde nás nechají trénovat, kde nás nechají hrát, aby jsme dokázali tu sezonu přežít. No, zmínili jsme covid, zaznívaly hlasy, že právě kvůli covidové situaci spousta dětí vlastně z toho sportu musela odejít a že nemalá část jich tam už nevrátila. Vnímáte to nějak nakladně tohle? Tak nedokážu ti odpovědět tady na tu otázku, že by jsem viděl, že je menší zájem. To asi ne. Možná byl problém z těch náborů, že jsme nemohli dělat ty nábory, protože před covidem jsme měli asi ten i PZka, jo, Prochy je vlastně u PZky, takže bude s tím souhlasit, že jsme měli největší nábor za posledních, já nevím, třeba 10, 15 let přišlo hrozně moc dětí, jo, takže ten zájem o ten hokej, díky tomu pojď hrát hokej nebo něco, taky vzpomíne ten program, který má Český svaz, ten nábor byl opravdu úspěšný a nejenom v našem městě, ale ve všech městech, takže děti začínají zpátky se věnovat tomu hokej nebo chtějí hrát ten hokej. Ty rodiče pochopili. Ono, já si myslím, že ten hokej mezi lidma se je braný jako, že je dost drahý. Ano, on je drahý, ale ty mužstva nebo my jako majitelé se staráme o to, aby ty děti to měly, se dá říct, všechno zadarmo. Jo, tu výstroj můžou si půjčit brusle, mají tu výstroj zadarmo, dostávají hokejky. Takže to je takový klišej, který se říká, je to drahé, ale musím říct, že možná to je daleko levnější. A ty příspěvky jsou minimální, možná skoro žádný pro ty malé děti. Jo, takže ono to zase tak není ty náročný a ty rodiče ani o tom nevědí. Protože řeknou, ale my nejsme tak bohatí, my si to nemůžeme dovolit, ale musím říct, že to není tak strašný, jak to vypadá. Jo. Já to musím potvrdit, já jsem v tom projektu 2 roky pracoval, byl jsem velvyslancem vlastně toho projektu na začátku, pohrá hokej pro děti a musím říct, že opravdu Český svaz dělá pro to všechno možné, aby těm dětem právě, který si myslí, že to je náročný, drahý sport, tak to tak není. Já si chci se zeptat, Jardo, na jednu věc. Samozřejmě je to otázka, která je těžká, ale proč už dalších, dá se říct, 11 let nemáme medaily na mezinárodní úrovni? A je to jedno, jestli to je v mládežnických kategoriích nebo v A týmu. Prostě nedaří se nám hokej získávat medaile. Co by si myslíš, že se by to mělo udělat, aby se to zlepšilo? No to, že nevozíme medaile, je odraz toho, že i v těch mládežnických mužstvech my nejsme konkurenceschopní s těma nejlepšíma. Jo? A nevěřím tomu, že my jsme v té šestce, nebo jsme mezi 5. a 6. místem. Jo? Amerika, Kanada, Švédsko, Finsko nám uletěli. Švýcarsko, Německo, kde je lepší ekonomika. A ten náskok, který jsme měli dřív, když my jsme byli malí, kdy tam odcházeli naši čeští trenéři učit německé děti nebo ty švýcarské děti hrát hokej. Ta doba už je pryč, oni už vědí, oni tam mají všechno. Jo, takže ty nás taky přeskočili nebo jsou na stejné úrovni. Jo, ale není to v ničem jiným než tom tréninku. Ale když nezačneme vozit v těch juniorských reprezentacích ty medaile, tak těžko můžeš přivést něco z dospělých. Jo. I když to má samozřejmě výhodu v těch dospělých a tam je daleko větší šance, protože sehnat 20 nejlepších hokejistů do jednoho ročníku, jo, velice je daleko těžší než do toho nároďáku seniorského. Tam prostě to je složený z 10 nebo z 15 let, jo, ta reprezentace, takže by to mělo být daleko jednodušší. Ale když se podíváš na ty mužstva NHL, my nemáme dostatek hráčů,
v té době, když já jsem tam hrál, tak tam bylo 90, možná 100 hráčů, nevím přesně. Jo, teď, jestli jich tam máme 20, ale to jsou hráči, kteří nehrál zase takovou klíčovou roli mimo hráčů, jako je Hertl, Pastrňák, Krejča, Oráček a některý obránci. Jo, máme kvalitní golmany, to jsme vždycky měli, ale nebo Hronek jako pro mě je jeden z nejlepších obránců, který tady byl, já mu říkám druhý Židla, jo, ale potřebuješ víc a víc a víc, protože když se ti stane, že ti ty hráči 2-3 odmítnou, tak to nemáš kým nahradit. Jo. V té době, když vy jste vozili medaile, nebo Prochy samozřejmě byl i daleko, já jsem dvakrát mistr světa, Prochy je víckrát, ale když odmítlo 5-10 hráčů, neměli smlouvy nebo byli zraněni, tak přišlo dalších 10 hráčů, který si nahradil a neviděl se v tom rozdíl. Teď už to říct asi nemůžeš. Jo, takže těžko říct. Jo. A nevím, čím to je. Já to spíš vidím tak, že po té revoluci, a to je můj osobní názor, po té revoluci prostě je spousta rodičů, má lepší život a snaží se to usnadnit tým dětem, aby neměli tak těžký život, jako měli oni. Jo? A to dělají naši rodiče. Jo? Ale myslím si, že to je trochu přehnaný, že spousta dětí dostává všechno zadarmo, aniž by si to zasloužila, a tam si myslím, že je ten problém. Ale to ono se to nedá ovlivnit. Jo? Když ten rodič má a dítě o něco požádá, nedej mu to. Jo, taky mu to dáš, jo. Ale měla by to být trošičku vyvážený a myslet i na to, že všechno by si měl si zasloužit. Vy jste tady před chvílí zboural ten mýtus o tom, že ten sport hokej je pro děti velmi nákladný, že se snažíte v podstatě, aby to nestálo vůbec nic. Pojďme teď možná trošku ještě zabrnkat na tu notu toho náboru pro ten budoucí potěr. V kolika letech je, řekněme, záhodno začít s hokejem a jak vypadá takový tréninkový den těch nejmenších? Jak moc je to náročné? Tak já jsem začal prostě podle mě ve dvou, ve třech. Prochy, v kolika ty jsi začal? Já někdy 5-6, prostě jo, ideální. Ale já chodil na to na veřejný bruslení. Jo? Mě táta bral na rybník nebo na veřejný bruslení, ale i to si myslím, že je důležitý. Jo? A ty veřejný bruslení jsou tam. Jo? Já nevidím tam, že by ty děti si tam šly zabruslit. Já nevím, jestli to berou, že to je něco podřadného, ale jakýkoliv čas na tom ledě a jenom pro to dítě jenom bruslit, jo? Už to se naučíš, jo, a ty základy toho bruslení, to je nejdůležitější. Když umíš dobře bruslit, tak si všude o něco rychleji a máš na všechno víc času. Jo, takže ten základ toho bruslení je hrozně důležitý a jedno, jestli to máš organizovaný trénink, nebo jestli děda s tátou tě veme za ruku a jezdíš na tom veřejném bruslení. Teď to není nic špatného, teď to není strašného, tam jde jenom o to, aby ty děti byly na těch bruslích, pokud chtějí hrát hokej. Jo. Ale u nás to funguje tak, že tam je, že ty malé děti, buď je to před školou, nebo první, druhá třída, a už je to fakt hezký se na to dívat. Jo. Některý jsou lepší bruslaři, některý horší, je to rozdělené po kategoriích, ale máme hodně trenérů, je tam třeba 5-6 trenérů, je to rozdělené na různý stanoviště a každý to stanoviště dělá něco jiného, hrajou mezi sebou, sbírají míče, takže to je takový zábavný. Jo. Já rád se na to dívám, protože opravdu tam vidíte dennodenně u těch dětí, jak se zlepšujou. A když bychom přešli už do té školní kategorie těch starších, jak moc je to náročné potom? Tréninky jsou ráno před školou, od 6, od 5? Tak my máme výhodu v tom, že znova jsme se vrátili tím hokejovým školám. Já s Prochym jsme do nich chodili, pak se to na chvíli zrušilo, ale zase jsme se k tomu vrátili. Takže my musíme říct, že nakladně se nám konečně podařilo celý ten cyklus od té první třídy do deváté třídy, vlastně my to máme 10 let, takže tam je celý ten cyklus a mají školní tréninky. Mají výhodu v tom, že buď mají ráno před školou, dají si sraz, rodiče přivezou na zimák, pak je odveze autobus. Jestliže mají tréninky hned po škole, tak autobus čeká před školou, přiveze je na zimní stadion, oni si to otrénujou, máme tam takový klubík, tomu se říká, tam máme dvě paní, které je hlídají a rodiči se je vyzvedávají, takže musím říct, že to máme docela dobře zorganizovaný. Takže tam problém nevidím. A ty, co chodí do těch sportovních škol, do těch hokejových škol, tak samozřejmě mají o dvě až tři hodiny více ledu než normální.
Takže vážení, neváhejte, pokud nás sledujete nebo posloucháte, máte-li doma dítko v nějakém rozumném věku, tak je čas možná začít chodit bruslit za ruku a potom honem hurá na Kladno. Hlavně do Kladna, přesně tak. Přesně tak, chtěl jsem to dát. Jaromír Jágr nás pozval. Jaromíre, děkujeme, že jste přišel si s námi popovídat a děkujeme za to, co děláte i pro Černé koně, i pro vlastně organizaci, která se stará o postižené nebo nemocné cystickou fibrózou. Díky za to moc, ať se vám daří. Já vám taky děkuju, bylo to příjemné, díky moc. Mějte se zatím. Jaromír Jágr, děkujeme. Děkujeme. Ve vysílání Radiožurnálu, Radiožurnálu Sport, bylo nám ctí. Díky moc, ať se daří. Olympijské hry v Tokiu na Radiožurnálu.